Lačo Gives, vítejte u první epizody pořadu Tuke Talk v roce 2023. Dnes máme dva speciální hosty, kteří nás pozvali k sobě domů. Je to romský pár, Karolina Mirga Daněk a Lukáš Daněk. Jsme moc rádi, že můžeme být s váma. Já vás na začátku představím. Karolina Mirga Daněk je z Polska, pochází z velkého významného aktivistického rodu Mirgu a je jedna ze spoluzakladatelů European Roma Youth Network, řekla jsem to správně, ano. Jedna z klíčových postav na evropské úrovni, co se jedná emancipace mladých Romů. No a Lukáš je skater, je to Rom z Prahy a je to mimo jiné mistr České republiky ve skateboardingu v roce 2008 a 2010. Jo. Jak vás dva osud svedl dohromady? Tak myslím, že ten aktivismus to trošku vlastně byl i osud, protože my jsme se poznali na projektu, který dělá Ternipe od roku 2010, Díky Nabister, upamiętnienie romského holokaustu. Je to 5-dňový program edukační pro mladé lidi vlastně z různých zemí, kde jako nejenom jedeme do Auschwitza, učíme se o tom, co se tam stalo, ale taky vlastně máme takové workshopy, konferencie a setkání, kde mladí lidé sami rozprávají o tom, co se naučili a co jako o tom přemýšlejí. A taky vlastně v 2013 jsme měli prvníkrát, kde jsme měli 500 mladých lidí z 20 zemí pozvaných a Luky byl vlastně v skupině české jako účastník. Jak jsem ho viděla, jak přijeli, tak rovno se mi moc líbil a bylo to moc rychle. A bylo to moc rychlé, takže 5 dní už jsme se tam poznali na projektu a já jsem v té době ještě bydlela v Londýně, takže jsem odjížděla v pátek do Londýna a on do Prahy. A už vlastně na pondělí jsem měla letenku do Prahy, že přijedu za ním a byl to vlastně ten taky asi rozhodující moment v životě, že víš, jestli půjdeš za hlasem srdce nebo ne. A vlastně jsem přijela do Prahy, on na mě vyzvednul na tom letiště, naštěstí tam čekal. Já se těšil, jsem už nebydlel sám. No a jak jsem se vlastně nastěhovala tedy do Prahy, tak jsem už nikdy neodstěhovala, že jsme rovnou začali se sebou být a jako jsme věděli, že to je asi ono. Bylo úplně jasno hned na začátku. Jasno. No, tak za rok na to jsme se vzali. No. My jsme měli svatbu 14 dní po Díky Nabister a ten už jsem vlastně organizoval s Kájou a to jsme měli 1000 lidí ten rok. Takže pak už jsem to nikdy dělat nechtěl. Jako tolik lidí na starost, to byl fakt masakr. To si umím představit. Možná je dobré říct, že to opravdu bylo 1000 mladých Romů z celé Evropy. Z celé Evropy. Z celého světa. Z celého světa právě. Tam byli vlastně. Lidi ze států. Jako, I z Kanady, ano. Ale vlastně nejsou to jenom mladí lidi, ale vlastně tam i přijíždějí ti ocaleli. A to je vlastně největší část tego projektu. Myslím, že dovolujeme to setkání ani jenom tak, že přijdou a uslyšejí ten příběh, ale vlastně ti lidé jsou tam s námi přes ty 5 dní, s námi snídají, obědují a jezdí na všechny projekty a se zúčastňují z všech skupin. Já jsem se vlastně o ně všechny staral, takže já je vždycky převážel jako na různý kam bylo potřeba. Takže já jsem s nima strávil jako fakt hodně času se všema těma survivorama. Hodně těch mladých lidí schodil s námi a říkal nám, jak jim ten projekt změnil život. Vlastně, že tam myslím, že to je tak intenzivní a jestli máš tu možnost vlastně to sdílet, ty zážitky s jinými mladými lidmi, má to obrovský efekt, ano. Kolik párů se tam dalo dohromady? Taky. Ten silný moment toho sdílení to rozhodně spojuje. Ano. Lukáši, já o tobě vím, kromě toho, že jsi skater, že jsi vlastně taky ke svému romskému původu nějak hledal cestu, tak jak to bylo u tebe? Hledal cestu, no tak ta cesta je v tobě, že jo, celý život, akorát si ji musíš najít, podle mě. A prostě to člověk cítí nebo vycítí, no. Že jo, čím víc jsem byl starší a vlastně, jak to říct, i takový jako i úspěšnější třeba na tom skateu, tak jakoby v tu chvíli už jsem měl takový, jako to ego šlo trošku nahoru a vlastně jsem si říkal, you know, I am, why not? Takže to bylo takový, jako přišlo to vlastně i s tím, jako s tou úspěšností v tom skateu, že vlastně ti to dalo jako takový power, jako si stát za tím, prostě who you are. Mít ten pride. No. Karolino, u tebe to bylo možná trochu jinak. Ty jsi, jak jsem zmínila, z velké rodiny, z velkého rodu Mirgu, kteří jsou vlastně i aktivistická rodina. Tak můžeš nějak představit vlastně to, co děláte vy, vaše rodina v Polsku? Já jsem z také velké rodiny romské. Vlastně můj táta
Ma 9 sourozeńców. Jego tacinek, czyli mój dziada a babička byli niepiśmienni ani nie czytali, ale właśnie sobie dali za ukol, że všechny dzieci będą wyedukowane. Co było właśnie, troszkę się na to Romowie w osadzie kukali, troszkę tak, że chce z nich udzielać gadzie, nebo něco. Ale dziada se za tym stał, a všichni skończyli z szkoły. Mój tata był jednym z pierwszych Romów, który właśnie skończył uniwersytetu. Był uczytelem cielocviku, ale jego ogromną pasję psanie, takže vlastně mamy tady i několik publikací, přechodně pro děti. Zúčastnil se různých projektů, učil taky na romologii v Polsku. Jego bracha Andrzej Mirga je velmi známým aktivistou na evropské úrovni, byl jakby direktorem ODIHR-u ve Varšavě přes 7 roků. Ještě máme moją známou sestřenici Gosiu Mirgu. Gosia Mirga Task je úžasná umělkyně a teďko jsme na něm velmi hrdí, protože reprezentovala Polsko jako stát, jako vlastně země na Biennale v Benátkách. Anna Mirga je vicedirektorką ERIAC-u, takže taky další sestřenka. V Polsku, jak všichni vědí, že Mirga je to romské nazwisko. Takže taky trvalo trošku ta cesta, žebyś byl na to nakonec hrdý. A ten aktivismus taky mi v tom i mega pomohl. Vy jste mluvili o tom, že skateboarding a aktivismus a práce s dětma jdou dobře dohromady. Já si vás pamatuju z roku 2019, myslím, to byl festival Ghetto Fest v Brně, kam jste přijeli s vaším projektem Ride for Happiness. Lukáši, o čem je ten projekt? Tak ten projekt to byl takový, vlastně to byl taky ten nákop přesně po tomhletom, co jsme jakoby dělali Ternipe a tohle, mě po těch 1000 lidech a pak po těch jako cestování nějakých těch různých seminářů jsem viděl, že je to furt na stejný brdo, jako. A trošku mě jako tohle, ten skate, jakoby, a to, že znám tolik lidí jakoby v tom průmyslu, tak dokopalo k tomu, že vlastně kamaráda, co znám od malička, pracuje ve firmě Vans, tak měli vlastně vzorkové boty, které se v té době posílaly do spalovny a oni je neprodávali ani nic. A ty boty byly úplně nový, jako, takže my jsme domluvili, že tenkrát oni nám dali snad kolem 800 párů bot, jako dětských bot Vancek. A tím vlastně se rozjelo Ride for Happiness, takže jsme registrovali Ride for Happiness jako neziskovku. A věděli jsme, že nepotřebujeme jako na nic extra peníze, máme 800 párů bot, občas jsme prostě koupili jako fixy takovýhle, aby jsme vlastně mohli vytvořit nějaký ten workshop. Ještě jsme dostali od jedné firmy, jsme dostali skatey, který vyrábějí, ale vlastně tyhle byly nepovedený, tak oni nám je dali a byly také čistě bílí, takže jsme vymysleli jakoby takový 3 různý druhy jakoby těch workshopů s těma dětma, že na jeden mohli malovat, vlastně udělali si ten svůj design. Za ten nejlepší design dostali tyhle svoje magické boty. Vlastně táta i Karolíny napsal k tomu takovou pohádku. Takže vlastně pro ty děti to mělo jako takový příběh, že pak jakoby na konci dostanou ty svoje magické boty. A v tomhletom to bylo super propojení a to mě i bavilo, jakože vlastně nepotřebujeme čekat na žádný granty, na nějaký extra prachy, ale vlastně z ničeho nic jsme uvařili jako docela dobrou omáčku. Lukáši, ještě se zeptám na tvou skaterskou kariéru. Kdy ty jsi začal jezdit, to by bylo asi i na dlouhý vyprávění, ale kdy jsi začal jezdit a vlastně jezdíš pořád závodíš? Já jsem furt jako blázen, furt to mám v těch nohách a jsem občas jako takovej, že bych klidně šel zase skákat jako 10 schodů, dokázal bych to i teď. Ale mám práci a mám hodně práce a když se prostě člověk zraní, tak taky všechno se sesype. Takže se snažím jakoby v tomhletom směru prostě se nevrhat jako do nějakých extra velkých věcí, ale držet si to jenom v takovém tom jako teďkon už takovým tom stýlečku a v tom mým singačnu. Jako. A kdy jsi byl teda ten blázen, kdy jsi začal? Já jsem začal v 11 letech, takže kolem roku 2005, 2006 jsem byl prostě na té nejlepší úrovni. No. Jsem tenkrát byl druhý na mistrovství Evropy. Dostal jsem vlastně 2 kontrakty, jezdil jsem za Nike a za Quicksilver, od kterých jsem měl normálně měsíční peníze a cestoval jsem vlastně po světě a jenom skateoval. No. Potom roku 2008 skončily smlouvy, tohle, všechno. Já jsem si ještě udělal zranění kolene, no a šlo to tak jako postupně dolů, ale vlastně jsem se v tom držel prakticky jako ještě do nějakého roku 2017, docela permanentně. No. Vy dva jste spojili svoje talenty a to, co děláte ještě v jednom novém projektu, který se jmenuje Amari Street. Je to vaše společná značka, tak povězte nám, co je Amari Street. To jsme měli taky tak nějak, Amari jsme jakoby
Byli tak nějak v hlavě dlouho, už možná i krátce po tom, co jsme vlastně udělali Ride for Happiness. My jsme chtěli spojit, vždycky jsem chtěla dělat tak věci, protože občas mi přišlo, že vlastně v tom našem romském světě a v těch romských projektech děláme ty věci hlavně pro takovou menšinu lidí, kteří akorát jsou v té bublině aktivismu, ale není to takové mainstreamové věci, které by zasahují regulárních lidí jako venku. Takže já jsem vždycky chtěla to trošku spojit a já hrozně máme oboje rádi, žijeme v té streetové kultuře a vlastně i tam v té streetové kultuře, ale i v tom skateu, co se mi líbí, že vlastně až takhle neznamená to, jaký je tvůj původ. Jestli jsi jako skvělý člověk a skvělý v tom, co děláš, tak nikdo nebude koukat, ty jsi Rom a jako nemůžeš do té naší kultury jako patřit. Jako. Takže to se mi vlastně hrozně v té streetu líbí a i v skateu. A vlastně chtěli jsme propojit ty romské naše kořenie v takovou brandovou, streetovou, v něco fun, v něco takového mládežového, nie furt se jenom spojovat romské věci s tím tradičním, nevím, vzorem nebo s tím etnikum takhle silně, ale vlastně spojit ten náš svět s tím streetovým světem a přesto tak skrz to jako vlastně popularizovat víc trošku našu kulturu. Spolupracujeme s romskými grafik designerami, s umělcami a tvoříme různé věci typu například tady You Can Be My God, jo? Shifting Perspective, a nebo Raymond. Možná můžeme říct ještě pro ty, kdo nevědí, kdo je vlastně Raymond, ten, koho má na tričku ano. Lukáš. Ano, takže Raymond Gurem Raymond je hero. Je absolutní hero, úžasný člověk. Byl, už není Měli s náma. jsme tu šanci s ním strávit, no, ale my jsme šanci s ním strávit času. přes 5 roků v projektu vlastně s Raymondem. Byl to francouzský Rom, který vlastně přežil holokaust. 9krát snad utěk z koncentračních táborů v Německu, ve Francii. A pak vlastně jako, to přežil, vykupil sobie ještě i jako vlastně vykupil sobie svůj pozemek, kousek od toho koncentráku, kde jeho rodina byla zavřená. Měl pak 15 dětí, takže vlastně měl úžasnou historii a byl mega motivací pro vlastně lidi, protože měl v sobě ten takový drive, ten takovou radost života, takový fun úplně, ale hrozně se zúčastňoval různých projektů, nejen o Romách, ale taky vím, že například ve Francii tam 2 dny spal v telefonické budce, żeby uvědomit lidi o problémech bezdomovců. Takže jako on opravdu se stavil za hodně té civil rights. Vždycky, když udělal resistance, tak celá ta aula prostě mohla prasknout. Fakt jako motivátor obrovský. No. Takže kdybych si chtěla koupit tričko s Raymondem, anebo nějaký skate, tak půjdu na Amari Street e-shop. Amari-street.com a vlastně tam je to možný. Zatím to děláme teda v rámci dropu. Ano. Ten drop znamená, že teda vždycky spustíme třeba na 5 dní prodej. Během toho, co se za těch 5 dní prodá, tak to pak začneme vyrábět a vlastně k zákazníkovi by to mělo dojít do 3 týdnů, což máme vždycky jakoby pod tím vlastně napsaný. Děkuji vám moc za to, co děláte, i za ten super inspirativní rozhovor. To my děkujeme, že jste nás pozvali k sobě domů. No a s vámi se těšíme na další epizodu pořadu Tuke Talk.